Big Games možná pravděpodobně přidá novou raritu Petu, kteří by teoreticky mohli být lepší než Titanic. Dneska si o tom řekneme. Hoši právě probíhá extrémní sleva na stránce štěp takže si taky můžete kopit tady tohle krásné bílé tričko v extrémní slevě a ještě si zapojíte do soutěže o Hugeka White Dragona. Ano, hoši, slyšte správně, Big Games možná přidá novou raritu petu, která právě bude nahrazovat nejlepší raritu petu, kterou máme teď, a to je Titanic. Jak můžete vidět, tak já mám tady jednoho Titanika, to je Jellycat, a mám druhého Titanika, to je Cosmic Pegasus. Teďka máme ještě nové Titaniky, já jsem si tak jedno koupil a to konkrétně Titanic Manky. A když si napíšeme do tady tohohle indexu Titanic, tak si myslím, že tady bude mít fakt už hranec Titaniku. Ano, je jich tady fakt hodně. A jak si můžete všimnout, tak Titanic už není tak rare jako kdysi. Není to úplně tím, že by ho měli všichni. Ale jak se vytváří další a další, tak hodně lidí má příležitost k tomu je získat, že jo? Takže tady už vidíte, že Titanic Red Panda je 31 a dobrý a kolik je těch opic? Těch opic máme zatím jenom jednu. OK, to je hustý. Když se podíváme do plazy, tak si zrovna ukážeme, kolik právě těch titaniků je teďka a proč by Big Games měl právě zvažovat to, že přidají nového nejsilnějšího peta nebo novou raritu a to je Gargantuan. Z začátku tohle to mělo být jenom jako vtip a mělo to být na apríla, ale myslím si, že právě Big Games tady s tímhle s tím bude chtít pracovat a bude se tady ty pety snažit vyvíjet, protože si myslím, že to je docela budoucnost pet simulátoru 99. Pet Simulator X taky měl docela downfall a právě jak přišli Titanic peti, tak to šlo brutálně na nahoru. Všichni chtěli svého Free Titanic Peta a jelo to, jelo to, jelo to a pak už to bylo takový trend, že to nebylo ani možný hoši. Když se teďka podíváme a napíšeme tady, tady tu Red Pandu, tak teďka se žádná neprodává. To je zvláštní. A když jsem tady byl předtím sám, tak se tady ty Red Pandy prodávaly. Já si zkusím ještě zapnout Pety, kolik právě Titaniců bude tady na plaze a když se podíváme, tak jich je tady dost a to ještě nejsou jakoby všichni ti equipnutí, a taky třeba nám ekvipnuté Pety, jo, takže minimálně jsou tady čtyři Titanici na jedné plaze. To se dá, ale já myslím, že jich tady ještě mnohem víc. Já bych řekl, že takových 6 až 8 jich tady bude a 6 až 8 Titaniků na 50 lidí už je docela dost za mě, jo, teda. Takže tohle je teoreticky možná uh, příčina toho, proč Big Games přemýšlí nad tím, že přidají uh, právě nového Gargantu Anpeta, což by měla být nová rarita. Podíváme se hnedka na Twitter, kde to je napsané. A máme tady právě tohohle plišáka. Tenhle plišák hodně, ale hodně připomíná Titanika, ale když se podíváme, tak tady Spiffy, což je hlavní uh, tvůrce tady těch plišáků, napsal, že to není Titanic. Takže buď to právě bude uh, Gargantu anketka, což je epické, jestli to tak bude, protože hoši, představte si, že bychom měli právě Gargantu anketku, takhle se jako plišáka, a nebo hoši, je to právě jenom plišák, který nebude mít kód a bude to jenom plišáček bez kódu, takže to nebude mít nic, co bude do hry, jo. Když si napíšu ještě Gargantu anket a odkliknu to tady, tak tady právě máme tady ten příspěvek, bylo tady tohle z zveřejněno, tady je, že to je July, ale to je zvláštní, já myslím, že to byl nějaký april nebo něco. To je hodně zvláštní, ale právě tohle sto by měla být jakoby nová ketka, kterou přidají. A strašně to teďka, hoši, šlo vidět na tom plišákovi, že to vypadá přesně takhle. A myslím si, že právě hoši teoreticky by to mohlo být ono. A ještě byl liknutý uh, jeden pet a myslím si, že to určitě nebyl Titanic. Tady se můžeme podívat na toho Spiffyho, který je právě ten týpek, který vytváří tady tyhle ty koberce, plišáky a všechno možné. A tady máme tu ketku. Hoši, tady takhle bude vypadat ta opice, ta vypadá extrémně, ale extrémně dobře. Wow, actually. I ta panda vypadá moc krásně, ale ta opička se mi líbí fakt hodně. Ta panda má krásnou barvu, ale právě na tady tomhle tom můžeme najít hoši od Spiffyho uh, tady tohle sto. A když si můžete všimnout, tak tohle vypadá jako huge, tohle vypadá jako Titanic a tohle vypadá jako ten Gargantuan. Nejsme si jistí hoši, protože to může taky zkreslovat, tady ten sloup taky může zkreslovat a může to být nějaký baby, huge a Titanic. Jo, ale tady ten Titanic je obrovský. To mi neříkejte, že takhle vypadá uh, Titanic, kámo. Takhle tak velký, když se podíváme, tak tady tak opice přece vypadá menší. Dívejte, tak vypadá to opice. Prostě malinký pet, je to jako velký, je to Titanic, že jo, ale proto není tak obří. A právě si myslím, že tohle je i náznak toho, že možná v budoucnu může přibít právě nová rarita a bude to Gargantuan. A zajímalo by mě, kolik to může stát. Když teďka Titanic si stojí 7000 a slem bude stát nějakých 9-10 tisíc, třeba ta opice, co jsem si koupil. Byl. Tak hádejte právě, kolik může stát hoši uh, Gargantuan. Řekněme si, že kdyby to stál třeba 20 tisíc ten plišák, byl by fakt velký. Byl by fakt velký ten plišák. Stál by 20 tisíc, to je crazy hoši. za 20 litrů třeba. A ještě horší by bylo, kdyby to stál třeba 50 tisíc hoši. Jako kápu, že ten plišák by asi nemohl stát tolik, jo. Těch 7 tisíc už je fakt hranec. Ale kdyby stál třeba 30 tisíc ten plišák a stál by to tolik jenom kvůli tomu kódu, ten by byl velký, ano. Ten by byl obrovský, ale co kdyby to stálo tolik jenom kvůli tomu kódu a bylo by to fakt masný, a Gargantuan Pet by byl velký, třeba jako desetkrát titanek, že by byl prostě obrovský a byl by přes celé tady tohle a šel by přes tady tyhle ty baráčky, které vidíme tady. Jako, nejsem si jistý, jestli to tak může být, ale no, jako, nevím, no. Jako, podle mě by to teoreticky tak mohlo být, jo, ale nevím, nevím. Podíváme se tady ještě do mailboxu, co tady pro ně máte a já se podívám, jestli mám ten klantiket, anebo jestli ho budu muset sehnat a já mám jenom ticket a nemyslím mám ticket, nemám klantiket, já ho budu muset sehnat, protože ho ještě typkovi musím tady dát a za free tady máme. O, oh, odepiš na IG. Dobře, provedu, kámo. A děkuji za 32 tisíc tady těchhle z těch. Kámo, to se dá dobře jako farmit, ne? Když stojí 37, stojí jeden. Kámo, děkuji moc. Free na egg. OK, děkuji, děkuji. tohle je super, hoši. Jako kdyby ty Gargantu MP ty přidali, tak já bych byl jako, že fakt mezi prvníma, který by se snažil získat. O tomu věřte, jako to na 100%. Můžete o někdy potkat sem 20 minut od tebe. Oh, OK, OK, klidně, klidně. Když dojedeš tady, tak není problém, kámo. Uh, otevři na video. Dobře, to si otevřu na videjko. Děkuji moc. mi do videa Hromotluk 9. Děkuji, kámo. A děkuju za impa. Super. Děkuji moc. Uh, tady máme free do videa od Alexe. Takhle to je super. Když chcete, ať vás pozdravím, hoši, tak tam napište, odkud to je přímo do zprávy. Takhle to bude úplně ideální. Tak tohle co si beru. Děkuji ti moc, Alexi. A tady máme free do videa od hráč Matyáš. O, oh, děkuju děkuji, kámo, za Empirian do minuse hodně nice. Tady máme free do videa od Lukáš22 a čísílka. Tak uh, Lukáš, děkuji moc za 200 000 gemů. Jsi fakt zlatý. Fakt moc děkuji, moc děkuji. A tady máme. Uh, já tě miluju, tolik něco bolí prsty si best. Děkuji za krystalky, kámo. Děkuji za krystalky, jsi hodnej. Si bez otevřené video, děkuji Dominiku a máme tady Charmstone. Tak, jdeme se na to podívat. Tady mi ještě někdo píše, že mám nejlepší merch, ale nevím, kde je, kámo. Já mu napíšu, děkuji moc, mu napíšu. Jo, tady je, tady je, tady je. OK, a on má Diamond merch, hoši. Kupujte Diamond merch, protože takhle tak budete vypadat strašně stylově, je to fakt hezký sako, kámo. Tady typko je to mega sluší třeba, vypadá fakt jak borec. Wow, máme štěp z Diamond, hoši. Tohle je hodně, ale hodně uh, firemní oblek, tak Zvaně. Takže já teďka jdu tady a jdu si teda otevřít tady ty věci Kámo, OK, to už stojí tolik. Tak otevřu ten Charmstone a padlo mi Royalty a Agility. Nevadí, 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 nevadí. Máme tady ještě Legendary, Large Gift Baggy, otevřu si je taky. A máme tady, ou, dostal jsem docela dobrý věci, kámo. Rainbow Fruit, jako nestěžu si, nestěžu si ani trošku. Máme tady ještě něco, máme tady třeba tady jeden klíč a máme tady hodně prskavek, kámo. Máme tady hodně prskavek, otevřu ještě tady ty Gift baggy a já myslím, že to asi otvírat úplně nechci. Nevím, jestli v tom může být huge, ale víte co? Já si to nechám, může to v nějakém příštím videu otevřít. Já si tady ještě zkusím otevřít, tady tohle. Jestli právě tady budeme mít štěstí. Mám ještě 13 spin wheel ticketů, OK. A tady mi padne, padne mi něco? Nepadlo. A tady si zkusím taky párkrát zatočit, jenom to takhle vyklikám. Tady spin wheel, ukáž, hop, padly mi diamanty, tady taky blbosti, tady moc toho není. Já si to rychle protočím, ať toho moc nemám u sebe, já ty spin-off úplně nepotřebuju. A tohle se to ještě rychle doklikám a takhle šup. A ještě tady, takhle, ještě mi to ani nepadá. Huge. To, že to je nešťastné, hoši, to je nešťastné. A hop, a poslední spinny ticket a tam v něm bude. A je tam coins potion, GG. Hoši, jestli se vám líbí uh, nápad na Gargantu anketku, což právě Big Games asi možná přidá, tak napište W Gargantuan, uh, píše se to G a no, prostě se to jmenuje Gargantuan, nechce se mi to spelovat. Takže se mějte krásně, vidíme se u zítřejšího Brawl Stars videjka a potom i u Pet Simulator videjka. Krásný večer, čus.